No tak jsem tady, kde jí máš teda? A co jako Františku? No tu Kačenku, ne? Nebo jako... Jsi říkala, tak koukáš? No Františku, po tolika letech, no a co lidi, když jsme venku a no tak dobře, no tak dobrá teda. Ježiši, no ne, tuhle, pane bože, tu ne, tu si zandej. Já jsem myslel tu houbu, ne, tu delikatesu, nebo jak jsi říkala, že to je výborný, nebo... No tady, no, tak se podívej. Já jsem myslela, že ty taky jenom houby. A jaké kačence dáváš přednost ty? Napiš mi do komentářů.